máš to připravený, Pepo, proč děláš za hlaváka? Když mu do pasu, přítrik, do pasu. Máš tam turku. Hop! Pepo, to činou ne? Vem si ten loket. Postoj. Koši, když tam bylo riziko chvatu, ne? Když ani nepředržel. Roztáhni se. Roztáhni se, proč se zvedáš? Říkám, že jdej záhlaváky. Drž ho tam, hlavu! Do ramene! Covej do ramene! Pepo, dotlač ho, 10!